Co nám to děláte, pane kouzelníku? Skřivánek se k nebi vznes, pod ním se dům domů. To je naše sebives, povíme si něco k tomu. Kdo se tady usadil, sedm různých lidí. Navzájem si nevadí, což se tak často nevidí. Pořádek. To je moje heslo. Říkává tahle paní alespoň stokrát denně. Proto můj dům vyhlíží spořádaně. A v mé zahradě vše zraje v pravý čas a v rovných řádkách. Je to dáma pořádná, pom, pořádná. O tom není řeč žádná, pom, žádná. Stojíme po řádku, jak ostatní svátku. To v mé zahradě roste, co chce a kdy chce. A já sám? No jen se na mě podívejte. Drahá pořádná dámo, nenudí vás někdy být pořád takhle pořádná? Každý z nás má jiný talent, že? Jen ať každý dělá, k čemu má vlohy, pane malíři. Rozuměl jsem dobře. Řekla jste, ať každý dělá, co umí. Ho, ho, ho. Vy jste nejen pořádná, ale i moudrá. Děkuji za vaše uznání. Na můj vkus ho ovšem projevujete trochu hlučně. Nadměrný hluk totiž také považuji za nepořádek. Když vás to baví, jděte si hlučně jásat domů. A každý dělá, co umí, pokud tím neubližuje ostatním. Ať každý dělá, co umí, každý dělá, co umí, co umí, co umí. Co umí? No, vždyť to říkám. Co se to děje? To byla ale rána. Honem všichni za mnou! Už vám jdeme na pomoc, pořádná dámo. Ajda. Taková spoušť. To jste rozbila vy? Ano, já. Já jsem právě roztřískala velký porcelánový servis, vzácnou památku po své babičce. No to je škoda té krásy. Je provždy nadranc. Nadranc je, ale ne provždy. No ale to byste musela udělat zázrak. Třeba i zázrak, bude-li to nutné. Servis stával vždycky vyrovnaný tamhle v příborníku a bude tam stát zas. Teď však už musím být sama, milý sousede. Mám tu ještě spoustu práce. Sousedé, nevíte, co to tam pořádná dáma dělá? Co to tam kutí? No co by? Přece zázrak. Aha, zázrak. Zázrak. A hele, dopis. Drazí sousedé, srdečně vás zvu na svačinu spojenou s předvedením zázraku. PS, přineste si vlastní nádobí.
To jsme tedy zvědaví, co to asi bude za zázrak, když na něj potřebuje cizí nádobí. Svačina probíhala za napjatého mlčení. Nikdo nechtěl začít vyzvídat jako první, a tak o zázraku nepadlo ani slovo. Tak snad, abych teď sklidila ze stolu. Co se to děje? Pořádná dáma ze samého vynalézání přišla o rozum. A my o naše nejlepší nádobí. Nikdo o nic nepřišel? Jak jsem řekla, nikdo o nic nepřišel. Hned uvidíte. Prosím. A tady to máme. Skutečně, naše nádobí. Hurá! Je jako nové, dokonce umíte, neuvěřitelné. Zázrak, prostě zázrak. Obyčejná technika, tepak zázrak. Však my vám vždycky věřili, pořádná dámo. Opravdu. Opravdu? I když tu ležel jen střepy? Drahá dámo, mohu vás ujistit. Přiznávám, že na své založení jsem se chovala na nejvýš rozpustile. Jsem přece pořádná dáma a nehodí se, abych dělala zázraky. No ale vždyť jste ho udělala svým spravovacím přístrojem. I kde pak? To jsem vám jen předvedla, jak zvítězil můj smysl pro pořádek.